Tak jo, takže čau lidi, vítám vás u mého videa. Je to jakoby ta soutěž, tak je to vyhlášení, takže. Nejdřív jsem si spočítal komentáře, je jich tam 7. A půjdem na stránku random.org. Prdele. Ale, a tady napíšeme 0. A tady dám 7. Tak, jako a ještě než to vygeneruju, tak musím říct, že mě to vážně překvapilo, kolik lidí má prostě zájem o hru a kolik lidí mě prostě tak sledovalo najednou, kolik jsem získal odběrů, lajků a všeho. Takže kliknu na generate a co mi vyšlo? 1. Takže jednička je Arania Exuinque. Omlouvám se za výslovnost, ale jako těžko se to čte, no. Takže Arania Exuinque, děkuju, že jsi mi napsala pod video a budu chtít, abys mi napsala na můj e-mail, mi napsala svoji adresu a město, jo. Adresu a město. A prosím bych vás, aby ty ostatní jste nehejtovali, že jste nevyhráli, ale jako prostě je to hra a fakt nevím, co bych tomu řekl, je to prostě hra a prostě je to náhoda, no. Takže ještě jednou děkuju, že za tolik komentářů, fakt jsem to nečekal. Takže mi napiš na můj e-mail lornamul.cz svůj e-mail, svoje adresu města, abych ti mohl tu hru poslat. Nějak to asi zabalím. A tak. Jo, takže děkuju za sledování tohoto videa. Samozřejmě like, podpoří, odběr taky a já to vím, že tohle video bude mít hodně jakoby hejtu, protože prostě nevyhráli jste, já to chápu. Když taky nevyhrou, tak prostě taky jsem nasranej, ale tak jako prosím, berte ohledy, jakože já jsem prostě začítající youtuber a mě to jen tak napadlo, že vám udělám prostě soutěž a jako, nevím, no, že asi tak, no. Takže díky za sledování a ještě jednou, čau.